Před 10 lety jsem tady v Česku byla celkem nově, takže pro mě média představili to, že jsem objevila nový prostor a byla jsem nadšená z toho, že tam jsem našla články, které měly třeba témata jako klimatické změny, prostředí, environment a taky genderová témata, které jsem nějak moc nenacházela v českých médiích. Před 10 lety jsem nebyla vůbec žádná novinářka. Jsem začala natáčet audiové dokumenty nebo rozhlasové dokumenty. Já bych nám všem přála, aby jsme si společně našli odvahu na to dělat méně věci a dělat je líp a víc do hloubky. A taky bych moc přála zvlášť novařině v Česku, aby nebyla jenom v rukách nejbohatších lidech, aby vlastnická struktura byla úplně jiná. Já se vůbec nikdy do budoucna nevidím. To prostě tak je. Já doufám, že budu něco natáčet s lidma.